vy jste bydlel vedle pana Zemana v domě, takže já mám dojem, že když jsem se to dověděl, že jsem pochopil, proč vlastně tak jako útočíte na tu sociální demokracii. Ne přímo v domě, pouze v ulici, ale fakt, když jsme chodili do stejné hospody a jednou ten majitel té hospody povídá Zemanovi, který jsem strašně roztahoval a furt chtěl od něj stůl a já nevím, věci, když tam měli plno, tak mu řekl, pane Zeman, on tam vedl furt jednání nějaký, aby to tady nedopadlo jako u kaštanu. A já si myslím, že to je přesně to, co by se mohlo stát, kdyby tenhle mastodont se dostal do vedení státu. No já si myslím, že to je velice zajímavý člověk, ale jako samozřejmě mastodont je tak já chápu jeho zajímavost v rámci zoologické zahrady, ale jako ne ve vládě. Ale vy jako milujete pana Klause a úplně jak si bojujete celou duší. Já znám spoustu lidí. To není otázka lásky. Já mám rád lidi, kteří jsou chytrý a inteligentní a dovedou se plně nasadit. Mě třeba vyhovuje mimo Klause jako politik, který není vůbec oblíben, třeba Miroslav Macek, já ho považuji za člověka inteligentního, schopného se jasně vyjádřit a jasně zamyslet. Já nemám rád vládní keci. Nenávidíte Havla, jakým si způsobem? To není otázka nenávisti. Já se domnívám, že zkrátka jeho svou úlohu splnil, že teď asi není při smyslech, já nevím, já pociťuju určitou změnu, nebo se v něm zkrátka probudilo všechno to, co v něm bylo doposud nějak přidušeno. To znamená, on se chová hystericky, nespravedlivě, drze, někdy až nemorálně a hlavně je totálně nesoudnej. Moc mu tak strašně zachutnala a dál to tak strašně najevo. A teď si představte, že já si myslím, že Knižák je velký malíř.